Tak nyní přejdeme k dalšímu diskutujícímu a to je pan doktor Vlastimil Veselý ze Společnosti pro obranu svobody projevu. A vy jste si vybral, pane doktore, téma svoboda projevu v éře digitálních platform jako hlavních veřejných for současnosti. Dobrý den, děkuji za slovo. My jsme s kolegou Vávrou a dalšími už měli možnost na toto téma mluvit několikrát ve sněmovně. Dneska je to poprvé na půdě Senátu a za to děkujeme, paní senátorko, vážíme si toho. Já si dovolím na úvod si ještě pozastavit nad tím, že tomuto semináři byla odňata původně udělená záštita a že vůbec můžeme být rádi, že se tady dneska můžeme společně setkat. A to pro údajnou nevyváženost nás přednášejících. Mě to velmi překvapilo, protože naše kolegyně Gabriela Sedláčková se tady v listopadu zúčastnila jiného semináře v Senátu na téma hate speech, šíření nenávisti, kde všichni přednášející mluvili ve prospěch omezení svobody slova pod záminkou velmi gumového pojmu nenávisti. A nepozvali si ani jednoho speakera, který by se stavěl proti tomu na obranu svobody slova. Tolik tedy k vyváženosti. To kádrování speakerů, které se postupně ujalo na některých západních univerzitách, ten takzvaný deplatforming, kdy se vlastně ruší přednášky ctihodných profesorů, konzervativních intelektuálů, nebo třeba populárních spisovatelů, jako je autorka knih o Harry Potterovi, J.K. Rowlingová. Mimochodem pro ty, kteří neví, z jakého důvodu se vůči ní vedla ta nenávistná kampaň, tak je to kvůli jejím názorům, že osobám, které mohou rodit děti, se říká ženy, a že by s nimi ve sportovních soutěžích neměli soutěžit muži, kteří se v daný den cítí jako ženy. A tím se dostáváme k jádru mého vstupu, a to je s digitálním platformám, myslím tím sociální sítě jako Facebook, Twitter, YouTube, Instagram, ale třeba taky populární vyhledávač Google, který také provádí určitou formu cenzury, a to je manipulace výsledků vyhledávání. Tyto platformy nyní hrají roli hlavních veřejných for současnosti. Tím se si obracím k tomu titulku. A tam se vlastně dneska odehrávají klíčové veřejné debaty a klíčové politické kampaně. Pokud tomu není tak ještě u nás, tak ve Spojených státech, v Velké Británii a v čím dál tím více zemích, tomu už tak je a připravme se na to, že to u nás rozhodně také nastane. Za poslední léta jsou to už tisíce českých občanů, kteří jsou v naší zemi cenzurováni na digitálních platformách za naprosto legitimní názory, například na počet pohlaví, důvody klimatických změn, opatření týkající se masové ilegální migrace nebo přicházející energetické chudoby. Ostatně o tom vypovídá i to kádrování přednášejících na našem semináři. Sympatie k prezidentu Klausovi, odmítání korespondenčního hlasování, kritika současného směřování EU nebo nezákonná blokace internetových domén. To jsem řekl pár příkladů, které na mě byly vytaženy. To jsou podle mě příklady naprosto legitimních názorů, které zastává, troufám si říct, většina české populace. Pokud to má posloužit k diskreditaci přednášejících na jakémkoliv semináři, svědčí to o návratu kádrovacích praktik a snaze zužovat názorový koridor povolených názorů. A teď si krátce se teď zmíním o změnách, které proběhly v posledních zhruba 3 letech v oblasti cenzury a svobody slova na digitálních platformách ve světě nejdřív a pak v České republice. Digitální platformy získaly za poslední léta obrovskou ekonomickou moc, kterou přetavují v moc politickou. Sofistikovanými algoritmy mohou ovlivnit, komu například připomenou jít k volbám a komu doporučí daný den nějakou hezkou sportovní nebo kulturní událost. Kterému politikovi jeho příspěvky potlačí
aby se nedostali k cílovým skupinám a kterému naopak dosah rozšíří. Jsou to soukromé firmy a naši oponenti nám často říkají, že si vlastně mohou dělat, co chtějí, že jim do toho stát nemá co mluvit. To vše se radikálně změnilo v posledních měsících skandálem Twitter Files ve Spojených státech, který někteří publicisté přirovnávají k aféře Watergate. Ano, tak zásadní vliv na důvěru Američanů v média a v politiku tato kauza má. Elon Musk, nový vlastník platformy Twitter, nechal 3 prestižní novináře zveřejňovat interní komunikaci s oddělením, které mělo ve firmě na starosti mazání obsahu, blokaci profilů a takzvaný shadow banning, čili skryté omezení vašich příspěvků bez toho, abyste to jako autoři sami poznali. Teď cituji Michala Půra, známého českého novináře, který jako jeden z mála tuto kauzu popisoval. Jo, to je další taková příznačná věc, že o této kauze Twitter Files se z běžných mainstreamových médií v podstatě nedozvíte. Státní orgány a tajné služby ovlivňovaly rozhodnutí jedné sociální sítě, existoval tu jasný politický proud, který se snažil škodit konzervativním politikům i lidem konzervativního smýšlení a hlavně část rozhodnutí byla přijímána naprosto bez pravidel. A právě takové cenzurní zásahy, avšak podle pravidel Evropské komise, má v EU vynucovat Digital Services Act, zákon o digitálních službách, který za nezájmu veřejnosti a našich médií schválil v létě 2022 Evropský parlament. Takzvané DSA bere členským státům pravomoci regulovat digitální platformy a ty vede k tomu, aby se zabývali nejen nezákonným, což by bylo pochopitelné, ale i takzvaně škodlivým obsahem, v angličtině harmful content. DSA dává Evropské komisi pravomoc ukládat platformám pokuty až do výše 6% celosvětového obratu, pokud zjistí, že nesplňují její požadavky. A už nyní jsou signály od komisaře Bretona vůči Twitteru, který vlastně jako jediná síť se začíná chovat svobodně, necenzuruje politický obsah, tak už ten Twitter si dneska vysloužil pokárání i paní naší komisařky Jourové, že se nechová podle představ Evropské komise. Teď krátce k tomu, co se stalo v posledních 3 letech u nás v této oblasti. Tady na úvod zase řeknu, že naším zaměřením ve Společnosti pro obranu svobody projevu od začátku byla obrana svobody slova před cenzurními zásahy digitálních platform. My jsme vlastně chtěli a chceme stále pomáhat státu při regulaci těchto globálních kvazimonopolů, které diskriminují české uživatele. My jsme nepředpokládali, že bude nutné se zabývat v České republice omezováním svobody slova přímo ze strany státu. V únoru 2022 došlo na doporučení vlády a její bezpečnostní složky k blokaci více než 20 internetových domén a na ministerstvu vnitra stále pokračuje příprava legislativy, která to má posvětit, aby se už takové soudy a spory nemuseli konat, aby byla legislativa, která to jasně umožní. Takzvaný akční plán proti dezinformacím z roku 2022 měl dokonce v plánu zavedení nového trestného činu, šíření dezinformací. To by nás opravdu přivedlo do orwellovského světa, kde státní orgány určují, co je pravda. Bohužel, aktuální verze zákona, návrhu zákona o omezení šíření obsahu ohrožujícího národní bezpečnost online, to je oficiální název, definuje velmi vágně podmínky, za kterých má být možné zablokovat web, na kterém se nachází třeba jen jeden kontroverzní článek. V takové podobě by bylo možné zákon snadno zneužít k cenzuře prakticky čehokoliv. Případy učitelky, obviněné státem za svůj výklad, vyhození bývalého velvyslance, kariérní potrestání úspěšného olympionika, snaha o zbavení funkce děkana jedné z pražských fakult
a obvinění více než 80 občanů jen za názory a postoje, které zastávají, vytváří ve společnosti atmosféru strachu z nástupu cenzury, kterou mají mnozí ještě v paměti z dob normalizace. Pro naši zemi je ostudnou vizitkou, že si toho všímají již zahraniční média. Příkladem budiš nedávný článek v jednom z nejstarších světových týdeníků v britském The Spectator. Teď důležitá věc. Do budoucna musíme všichni počítat s tím, že ten boj o svobodu slova se povede nejčastěji pod záminkou dvou velmi vágně definovaných pojmů. A to je nenávist a dezinformace. Jo, nenávist proti jiné rase, genderu, sexuální orientaci a brzy možná také věku a zdravotnímu stavu, jak se snaží Evropská komise rozšířit tyto charakteristiky. A dezinformace, no tam často jde, jak tady dneska už zaznělo, jen o narrativ, o interpretaci, o výklad, podle něhož probíhají snahy diskriminovat lidi s jiným názorem. Já si to dovolím celé zakončit několika větami, jestli paní senátorka mi dovolí. Nemusíme se všichni shodnout na způsobu řešení energetické krize. Můžeme mít každý i rozdílné názory na migraci, klimatické změny nebo situaci na Ukrajině. Někdo může volit levici a jiný pravici, považovat se třeba za liberála, socialistu, konzervativce. To vše je pro pluralitní demokracii přirozené a nemělo by nás to zneklidňovat. Na jedné věci bychom se však shodnout měli, pokud tedy chceme udržet demokracii a svobodnou společnost. Na něčem, co lze nazvat nejmenším společným jmenovatelem, na svobodě projevu. Jen tak totiž budeme moci zjišťovat různorodé názory ve společnosti, kriticky srovnávat argumenty pro odlišné postoje, vyhýbat se slepým uličkám a nacházet postupně ta lepší řešení. Před 33 lety jsme se zbavili cenzury. Přestali jsme se bát vyjadřovat veřejně svoje názory. Nyní nám hrozí, že se to zase vrátí. Po 3 desetiletích svobody opět cílí hlasy zapáchající starými pořádky, které chtějí umlčovat nepohodlné názory a vyhrožovat občanům za to, co si myslí. Opět se ti, kteří drží moc, snaží vzletnými slovy o potřebě jednoty a boje s nenávistí či vnitřním nepřítelem zacpat nám úcta. Nedovolme jim to, jinak nám seberou tu nejcennější svobodu, bez níž nebudeme schopni problémy a jejich možná řešení vůbec pojmenovat. Alespoň na tomto se pokusme shodnout a držet pospolu napříč různými zájmy, které přirozeně máme. A pozor, znamená to také zastavat se svobody projevu i pro ty, s nimiž v mnohem nemusíme souhlasit. Děkuju. Pane doktore, děkuji za váš příspěvek. Zase mi nasadil do hlavy řadu různých možných reakcí a souvislostí. Možná bychom měli a mohli mluvit mnohem víc a uspořádat nějaký diskusní kroužek na téma, jak mluvit o lidech a zda se omezovat ve svých veřejných projevech ve vztahu k lidem, kteří se cítí nějak dotčeni tím, o čem mluvíme. Abych zkráceně přiblížila, co mám na mysli, tak vám přečtu pár vět novináře Miloše Čermáka, který 15. srpna roku 2022 v souvislosti s dalším útokem na Salmana Rushdieho za satanské verše napsal ve svém komentáři. Jestli on to se svou svobodou slova náhodou nepřehnal, jestli on si o tu reakci nekoledoval tím, že urazil Korán. A na jiném místě říká, nepochybně je pravda, že západní civilizace má v roce 2022 prostor takzvaně přijatelných názorů mnohem užší, než řekněme před 50, 40 nebo 30 lety. Dnes mnohem víc a úzkostlivě dbáme na to, abychom se nedotkli citů jiných lidí.
abychom, tak jak říkal před chvílí pan doktor, nebyli nálepkováni z nenávisti k nim. Zejména těch, kteří v minulosti čelili neférovému zacházení. Ale lze takové zákazy psát do zákona? Myslím si, že my legislativci a veřejně činné osoby musíme tím spíš bojovat za svobodu slova a ne ji omezovat tím, že budeme říkat, sem přidáme paragraf, který zakáže říkat tlustým holkám, že jsou tlusté, debilům, že jsou debilové, černochům, že jsou černoši a jiným skupinám obyvatel. Já si jenom pamatuju, jak mě v DVTV jistá paní redaktorka tlačila ke zdi, když mi říkala, a to, co jste teď řekla, byste opravdu tváří v tvář řekla ženě znásilněné nebo týrané. Manipulace, která vás vlastně, pokud nemáte velkou záď pevně sedící na křesle, kterou já mám, tak vás přinutí k tomu, abyste cukli a abyste řekli, ježiš, to bych vlastně neřekla a omlouvám se komukoliv, kdo by se tím mohl cítit dotčen. Tahle zpětná vazba už není politická korektnost, ta zabíjí vtip a humor. Mimochodem, nepřítomnost vtipu a humoru je typickým rysem novodobých cenzorů a zabíjí jakoukoliv dobrou literaturu, protože aby si spisovatelé a mimochodem i novináři dávali pozor, koho se pro Boha svatého nedotknou tou svou větou, ta cesta vede do pekel.